Takže nazdar lidi, dneska vás zdravím já, David, a chtěl bych vás uvítat u našeho prvního dílu z rekapitulace, co se stalo na Clash of Clans. Dneska to bude rekapitulace z Clan Wars, kterou jsme bohužel teda prohráli, jak teď už je další, ale tu jsme prohráli, jak tady můžete vidět. Ale ovšem já jsem dal velmi úžasný útok na jejich 17, na který se společně budeme podívat. Tak. Tohle jsem si jmu na 3 hvězdy. Jako možná tady vidíte, že to je čerstvá TH9. Ale myslím si, že nebylo rozhodně nějak moc jednoduché jít dát na 3, takže se koukneme, jak jsem to udělal. Dal jsem taky tou Gohou, což je vlastně Golem, Wizardi a Hogové. Tak, tady vidíte, že jsem poslal Golemy, aby jsem do radby, a pak okolí jsem vyčistil Wizardama. Poté co vylezl drak a balony z Clancastu, tak jsem na ně hodil Poison Spell a dále jsem pokračoval ve vysazování vizů. Potom bych to měl poslat hrdiny, tak pošleme hrdiny a hodíme jump, aby se mohli dostat do středu, a potom pošleme hogy odsaď. Hezky po skupinkách, protože jakmile tam budete mít Double Giant bombu, tak vám to všechny zabije a nemůžete s tím nic dělat. Tak, vidíte, že heal jsem hodil tak šikovně, že jsem odheal hogy i našeho Kinga. A potom jsme jenom hezky dodělali celou base. Což si myslím, že je velmi povedený útok. Takže takhle jsem sundal docela silnou TH9 na 3. Ovšem ale já jsem byl na 2 hvězdy. Což je moje... A ubral jsem to mojí homemade base, kterou jsem si udělal sám. Takže se pojďme kouknout, jak mi dal. Šel mám je drakama, 11 drakama, což je vlastně jistota 1 hvězdy, protože prostě sundáte okolí, ať chcete nebo ne. Takže nevím, takhle vysázel draky, jenže já mám erky na 7 a vystavuji taky docela vysoký, takže neměl šanci mě dát na 3. Vidíte, že ještě teď to vypadá nadějně, ale až se dostal do 3, tak do něj všechno šlo a vlastně byl v prčicích. Tak, ještě Queenu se to snaží zachránit na co nejvíc procent, protože se hraje na procenta, ale neměl šanci. Já si myslím, že by to stačilo z tohohle videa. Jako není to nic moc dlouhého, ani... Ještě se můžeme dát útok. Takže mám farming, takže si ještě dáme request. Doufám, že nám něco tady dají. Budeme čekat. Tady vidíme, že někdo zkazil útok. Tak, dostali jsme jednoho luka, s čímž asi nic moc dělat nebudem. Jinak na co teďka šetřím s Dark Elixírama a se vším. Takže za zlato dělám hradby. Se teda snažím, chci mít celý střed 8. A Dark Elixíry šetřím na Queenu na 10. Což mi zbývá ještě docela dost. Tak, my jsme tady dostali Wizardy, takže se jdeme najít nějaký pěkný útok. Tak, tady vidíme, že máme hodně do Eček, takže pokusíme se mu tam dostat, což bude celkem složitý. A je to teda 8, by to mělo být nic jakože nemožného. Pojďme odsaď, pošleme barbary, za nima luky a vyčistíme okolí, aby jsme tam mohli poslat Kinga s Queenou a aby nám nešli někam do stran, ale do prostřed. Tak, máme tady ještě jeden spell z Clancastu, takže to je, kdyby nás něco vylezlo. Což doufám, že nevyleze. Vidíme, že stále jdou, takže tam už zkusíme poslat Kinga. Tak, což se nám povedlo, hezky. Tak, a Queenu za ním. A velkou podporu luku. Tak, barbary ještě. A myslím, že můžeme už i Wizardy. Koukaj, jak to dopadne. Archer Queen vyřídí i ten mortar, takže ne, King dávne do strany. Tak to není dobrý. Tak, takhle mu to dáme, aby ho to nelákalo jít dovnitř. Což už ho asi nebude lákat, ale jo. A pošlem mu tam support. Mezitím Queen asi vede dobře v čištění okolí a taky tam pošlem takhle support, luky a barbary. Tak, vypadá to, že už jsme celkem u středu. Tak to je schopnost Queeny. A myslím, že bychom to dokonce i mohli vybrat.
Furt máme schopnost na Kinga, teď máme King, takže na něj hodíme Poison. Tak, zničíme ho, jo. Potom, jestli zničíme ten Mortal, tak to máme v suchu. Jo, a už jdou do něj lukové. Tak, takže takhle se lutí Dark Elixíry. Na ne zrovna slabou TH8. Je to skoro max, takže takhle. Ale teď mám točeno, že Giant Bomba, takže aktuujeme schopnost Kinga a počkat, ještě zlato někde má. Ale tam už asi se nedostaneme. A můžeme to zkusit ještě. Tak to ne. No nic. Tak ještě jsme něco vzali. Čekáme, až nám zabíjí armádu. No. Jestli ještě dáme 2%, tak budeme mít 100% bonus loot, což stejně není nic moc, ale taky dobrý. A nic, stejně to mít nebudeme. Tak jako, není to asi moc špatný, 1400 Dark Elixírů, myslím, že to je nádhera. Můžeme si za těch 60, co jsme udělali, postavit jednu hradbu. A já se teda s váma loučím a zase čau u dalšího videa.